Začíná třetím půstu, váha je 77,8, předtím jsem naměřil na, pro Instagram úplně jiný čísla, to nevadí. A jinak je teda 13. dubna. No, čekal jsem, že tam bude drop, není. Včera jsem to přenal asi s tréninkem, držím víc vody. Mrkneme, jak to bude vypadat teďka. Teda hmotnost 77,8, to znamená stejně jako včera, máme aktuálně 60 hodin půstu, přes pas to šlo půl centiáku dolů na 75 cm, přes boky půl centiáku nahoru. Myslím si, že největší změna byla v tom, že jsem včera měl fakt moc tréninku a prostě držím víc vody skrz stres a kortizol, jsem takový i unavený, to možná cítit v hlase, jsem takový stažený, trošku mi bolí hlava, takže budu muset doplnit soli, elektrolyty a tak dále. No, jinak to je takhle forma, jo. Tohle ještě jako tu, který musí dolů, tohle všechno. I na těch prsách ještě něco málo jako bude, určitě, určitě. Takže máme z čeho brát. Oproti minulý sezóně, pokud se podíváte na vlogy sezóna 2022, tak máme jakoby náskok formou, ale přece jenom už jsem si sáhl na vyšší level a chtěl bych i tu formu teďka na Moravu dotáhnout lepší. Což bude, bude o chlup lepší a potom uvidíme další gameplay, až po závodech se rozhodnu, co jak bude potřeba a nebude na další soutěže, případně nějaký potom. Takže to je takhle, dneska bych chtěl jen cvičit, měl by mě čekat zhyby maslapy z ebu Calisthenics Skills a měl by mě čekat nějaká práce za počítačem. A dneska to vezme jenom takhle jako asi po lahoučku, uvidíme, jak se nám bude chtít. A teďka to jdem hydratovat, teda, to je důležitý. Větší věc. A to je... Tohle. Ještě to není v prodeji, ale brzy bude. S tímhle pak ten půst půjde na radost. A pak budete sbírat takhle poháry. Taky. Mary, už tuhle sobotu nás čeká tohle. Chce vidět? Mistrovství Moravy a Slezska. 22, první místo. 21, taky první místo. Takže snad bude hat-trick. A tohle uvidíme, jaká bude konkurence, jestli to vyjde nebo to nevyjde. Objednal barvy, takže jsem zvědavý, většinou jsem měl nástřík, ale musel se to podraží. Tady ten balík mě vyšel na 2 litry, což je cena za jeden nástřík na nějaký soutěži. Takže vzal jsem od obou firem a otestujem to. Včera jsem koupil vždycky olejček a až jsem přikoupil nějaký švihadla do zásoby, protože na boxu tátovi vždycky chybí a mě když se rozbije, tak ať mám erární do zásoby. Úplně ty základní lankový a jim stalo to stovku, tak jsem tam přihodil. Takže závody jsme bylo vybavení. Je tam houbička, je tam protizelenání nějaká věc, ale to by neměl být problém, protože na půstu se nepotím. A už nevím, která je ta vymývatelná, která je hned smývatelná, to zjistíme. Takže uvidíme, jak to půjde a netě natřít na mě. Prší nám to nevadí, my jsme tady v gymu, mým gymu, a vidíte, že prší, jo, déšť, rychle zpátky. A teď mě psali, že už jsou elektrolyty hotový, takže na závod je budou, republiku budu dělat na půstu už na mých elektrolytech, takže bude nejlepší možný výsledek a bude to top, super. Dneska už mají zavřeno pro výdej, zítra tam pojďme s mámou, proto snad se nám to vyjde do běžného auta, uvidíme. A do prodeje to půjde sice za pár týdnů, nicméně kdybyste chtěli, já to budu samozřejmě používat už teď. A když tak bych vzal pár balení třeba na závody navíc, jo, kdo by chtěl prostě třeba z klientů nebo nevím, kamarádi a tak, nebo celkově. Tak vždycky hodím na storyčko na Instagram, kam půjdu na závody, kdy, co a jak a můžeme se domluvit, kdybych vám to přivezl. Vždycky budeme třeba nějaký balení navíc, takže stačí, když dáte vědět. Ale info, nevím, jestli ho dává tady, ale tak orientačně jsou to elektrolyty, nejsou to žádný levný oxidy, většina je v chelátu, je to ochucený, je toho půl kila a příchuť je citron, je to slazený stevil glykosidy a je to řízlý sukralozou, aby to bylo poživatelné, aby to nebylo hnusný, protože pokud jste měl někdo něco samotného ze stéví, tak tam byl ten ocas chuťovej, není to dobrý, takže jsem to chtěl, aby to i senzoricky dávalo smysl, jinak tam není nic, myslím, že tam je akorát klasicky ten hořečnatej něco a není to jako zdroj hořčíku, ale to tam jako proti té srákivosti, aby v tom nebyly šutry a to ničemu nevadí a myslím, že tam je kurkumin jako barva, což má spíš jako benefity antioxidační a tak.
Takže zase, samý dobrý věci, chtěl jsem to mít co nejvíc clean, co největší kvalitu, celý jsem to navrhoval já pro naše potřeby půstu, ketogenního stravování, carnivore stravování, těchto věcí. A prostě chybilo mi to na trhu, takže jsem si to prostě nadimenzoval přesně jak potřebujeme, takže věřím, že i vy to oceníte. Všichni, co děláte tyhle šílenosti se mnou, proto jsem to stvořil a nechal stvořit. Takže elektrolyty a teď jdeme trénovat, dneska aby nás měli čekat zhyby maslapy, venku prší, nedostaneme se na hřiště, takže odjedeme primárně asi zhyby, tady, jo, mým gymu. A maslapy uvidíme, jako na hrazdě asi smůla a na kruzích ještě uvidíme, jestli to tady dám na ten rám třeba, to ještě promyslím. Každopádně máme dva dny do soutěže, nechci to nějak přehánět, včera jsem měl trošku těžší trénink, byli jste na měření, že ta váha šla trošku nahoru, i když se i na půstu vyprazňuju stále, chodím na velkou, už jsem byl dvakrát ve tři ráno a teďka, tak stejně ta hmotnost se nepohla, to znamená, že je tam vyšší stres, kortizol a držím vodu, což před závodama je potřeba chillovat, takže zítra, kromě toho, že budu tam stěhovat 300 balení elektrolitů a holit se a dělat další těžké věci a pracovat na jídelnících, tak už se pokusím netrénovat, nechat to trošku do té soboty odpočinout. A teď už konec kecání, jdeme makat. Jaký teplo, děvče? Tomu ve vrátku. Sap! Piča, jsem to bylo, vole. Ne, to mi nelíbilo. Spatej se tam. Znova. A navíc. Je to skřípo stehno. Píčo, zase jebol do zubu skoro. Sak! Ten druhý byl takovej zajímavý, ale... Co ty, jdeš mě podpořit? Jdeš mě podpořit? No, nevím. To bych asi už nemusel. Není to tam prostě dneska.
S tátou tady workout na břicho, táta to jezdí teďka furt, takže ten bude najetej, já jsem ten jel hrozně dlouho, jezdili jsme to jako takovou challenge na workoutu s ostatníma lidma na 10 minut, to jsem to i na YouTube, můžete na to mrknout a teď teda jdeme na to, mama už to má za sebou, ta už má hotovo, takže půjdeme na to. Tak jdi na vrátě. Pojď. Co, pídělka? Ne, spadne. Tak to dále zba šutkem dneska. Ještě jednou? Ale já to budem cvičit pravidelně. Ok, si tak, jak jsme na tom. Mám dokumentaci teďka začátek sezóny. A musíš takhle proti světlu, ať to není proti oknu. Tak to musíš, jo? Lepší, ne, to vidět líp. A pojď tam si nechom vejdeš, pojď sem. A nás čeká lečka. Tak se ukažte, bratři. No, v téhle jsou trošku žlutý nějaký. Natáčí to. Už to natáčí. Já jsem tady vykládal ty úplně prostě úplně story asi tak na, nevím, 5 minut a ono to natáčelo, že znova. Netočím ty večery, protože jsou většinou stejný. Většinou si dám hořčík a nějaký tyhle prostě basic věci na půstu, moc toho není a jdu spát. Dnešek bude trošku jiný, by the way, zítra už si budu vyzerávat tohle, takže to jsem chtěl vám říct, tak vám neřeknu asi všechno, protože si to jako nespomenuš. Ale zítra konečně můj prodák, budu ho mít k dispozici, takže pojedu celou přípravu na Keto God Juice. Nějaký balení budu brát i na závory navíc, kdyby někdo chtěl, takže mě vždycky napište. Já vždycky napíšu na Instagram post, vy mi napište do zprávy, já to zabalím do Mustanga navíc, nějaký balení a vezmu vám to. Info jinak taky na Instači, do prodeje oficiálně to půjde za několik týdnů, než se vyřeší nějaký jako technické věci na webu. Já prostě jsem na to antitalent, proto stavení merch. Mohl být merch jako dávno, kdybych já to uměl tam ponastavovat, takže je to na dlouhý lokty. Jinak veliký díky za jiný suplementy, jinak Actifitu, kde byl i ten unboxing minule, jak vidíte, tak jsem nastřelený čtvrtý den půstu, třetí den půstu, já už se vidím v zítřku. A jsem úplně najetej, trénink nesmrtelný, tyjo, pak jsem vaše kardio s našima dneska. Jinak teďka až to na 8, mimo v plánu ještě stihnout se stříhat aspoň jedno video. Ať máte videa, že jdu na závody, takže to sledujte, lajkujte, ceňte to, že na to neseru prostě, že se pokusím, jestli si to vůbec pamatuju, zeditovat aspoň jeden daily vlog, ať něco vyjde ještě než jdu na závody. A co jsem chtěl ještě říct víc, no, sobota jsou závody, zítra bude čtvrtý den půstu, forma bude o něco lepší než minulý rok, nicméně nebudeme životní, klíčový stejně pro mě jsou závody, potom Republika, případně Targetka, líbí se mi prostě ta soška na Targetka, chtěl bych vyhrát za absolutku, nevím, jestli to vyhraju, možná ne, možná jo, kdo ví, ale bylo by to fajn, chtěl bych ji. A co se týče Republiky, byl by fajn obhájit titul. Zase nevím, jestli to povede, nepovede, ale udělám pro to maximum. Takže z nejvyšší pravděpodobnosti, jak se vrátím z Moravy, tak zase rozjedu nějaký gameplan, zase nějaký fastingový schéma a dojedu ten zbytek, aby to břicho bylo žilnatý úplně do sraček, aby ta forma byla a abych tam prostě přijel pěkně ve stylu v tom Mustangu a aby ta forma byla zase lepší než minulý rok, aspoň o dva chlupy. A that's it, to je všechno, sledujte, lajkujte. Komentujte pro algoritmus, ať mám i motivaci dál natáčet. Jinak video ohledně Mustanga jsem chtěl točit, ale teďka i pršelo, takže snad to nějak uzraje. Budu tam dělat nějaký úpravy během toho svou na závodech v Praze, takže máte se na co těšit.
nebo nevím, minimálně já jsem na co těšit, protože se v tom aspoň nezabiju, teď je to nebezpečný to auto docela, už jsem ho dvakrát skoro rozstřelil, co jsem teďka jel, ne mojí jako vinou, prostě to auto se nějak chová nepředvídatelně, takže tam budu měnit podvozek a nějaký věci, aby to se chovalo trošku předvídatelně, co bude tam závodní podvozek a další věci, ale to nějakým dalším jako videu to teďka nebudeme rozebírat, pak budou i nějaký speciální díly čistě autíčkářský, který plánuju vyloženě. Takže než tady bude hejt, že fitnessák a točil před dvěma rokama o financích, když začal investovat a o autě, prostě točím, co dělám, co mě baví a buď se vám to líbí taky, nebo ne, that's it. No, pobíhám tady tyjo, stylově prostě úplně jak typický Čech, jenom v trenkách. A půjdu teda jít to video, ať to stihnu aspoň dneska jedno a můžu jít tak o půl devátý nejpozději spálit, nečumím prostě do obrazovky, protože to prostě není dobrý pro cirkadiánní rytmus. Vidíte, jsem neskutečně najetej a to všechno dělá ten půst, stačí mi méně spánku, takhle se budím už třeba fakt jako brzo ráno, zregenerovaný, nabitej, takže toho času využijte vždycky, když jste v půstu, protože jste produktivnější, je to nootropikum, váh moc zešlape víc, udělejte si game plan, co chcete ten všechno stihnout udělat a zvládnete toho rakety. Jo, je to brutálně prostě skvělý nástroj, takže ho využívejte fakt co nejvíc produktivně a ne, že budete trávit den prostě sledováním reelek na TikToku. Jo. Pokud to teda nebude moje reelka, to jako můžete. Ale ideálně mimo půst a v rámci půstu teda buď se edukujte, já nevím, nějaký knížky, nebo prostě makejte, tvořte věci, že jo. Vytvářete nějaký hodnoty, využijte toho, že máte nadlidské schopnosti na pár dní, co najíte. A tak, that's it, pro toto video všechno, zatím se mějte krásně, nový KS Special začíná by the way tuto neděli v 17.00 na mém webu a pro prvních 50 za nejnižší cenu, čím si začnete tím, to máte levnější. Nevím za jakou cenu to teďka jako uvidíte, když koukáte na tohle video. Každopádně to stále bude za good price, myslím. A těším se teda na spolupráci společnou, protože výsledky jsou zaručeny, jak jinak. Takže tak, já už to tady jdu ladit. Ten můj setup, už jsem toho nepoužíval. Tady, tohle, rozfrčíme to a jdeme na to. Takže mějte se krásně zatím. Já to budu pro vás dát dokupy.